No jasně, hombre. Stačí žlibec a bude z tebe někdo úplně jiný. Au! Sakra, o co jde? Klidně si kousnu taky. Ono si psal posadil démon, tati. Asi ano. Skočte tátovi pro vymítačské koště. Zlato, když ty prášky nechceš, my tě nebudeme nutit. Nelžeš? Jen jsem myslela, že pokud mě máš rád, necháš mě, abych ti pomohla. Mami... Tak jo, ale jen kvůli tobě. Zahrála jsi na něj perfektně. Já umím. Já už chápu. Jste v pohodě, nejste žádnej prděla. Nosíte tralaláček. Tataráček. Dobře? Těch řečí. Mně se docela líbí tenhle. Ovšem tohle je zlatíčko. Domů se mnou půjde tenhle krasavec. Nelsna, neporazím. Tak o něm začni šířit fámu, že je sladoučkej hošánek. Ahojky, to je ale ňaminka, jezdím růžovým Peugeotem. Jak to, že je Nelson oblíbenější než já? I ty můžeš být oblíbená, drž si svůj styl, ale nějak ho inovuj. Ne, budu nadále prosazovat svůj program postupných změn. Fluorované fontánky na pití, veganské obědy. Jmenuji se Nelson, mlsám sladkosti, tralala, jsem k sežrání. Kde jsi vzal tu sukínku? Na šňůře. Já se tralala. Pane Simpsone, než vás pojistíme, položím vám několik otázek. Měl jste někdy infarkt? Jako každej druhej. Mrtvici? Ne, jo, počkat, 3. Po té poslední mi trochu vynechává paměť. Kouříte? Ano, hulím. Ty nekouříš. Bude si myslet, že jsem frajer. Když to podepíšu, tak to platí. Moje hemofilie. Nepojistitelný? Úspory padly na první splátku za obytný vůz. Potřebuju hrad, kde budu pánem. Tak si to užijte, veličenstvo, protože my dva jsme spolu domluvili. Kruci.